Já neříkám, že mě je Borise líto. Ani nechce, aby nám ho bylo líto. Ale chtěla bych do něho proniknout zcela. Chtěla bych mu sundat ten zlatý kabát a chtěla bych se ho zeptat na spoustu věcí. Chtěla bych se ho zeptat na to, o čem přemýšlí, když je sám. A zdali se dokáže vyrovnat se svým hříchem, který si sobě nosí. A jestli ten Damoklův meč, který nad sebou pořád cítí, je pouze jenom jeho schýza, nebo ho tam opravdu vidí. Asi ano, asi bych si chtěla s tím Borisem sednout. Na kávu asi ne, ale nad nějakou pálenkou třeba. A i když on by byl, i když já bych byla určitě opilá dříve než on, tak ještě předtím bych se ho chtěla stihnout zeptat na tyto otázky.